zdravím z opaťáku. Nahodil jsem si na chvíli a podívejte, štička je hnedka na háčku, je to druhá, tu první jsem nestačil natočit. Dneska chvílema vláčím, než si nachytám rybičky naživou. Takže takový krátkej pozdrav z opaťáku. Ještě vám ji natočím na břehu, a ti vidíte celou. Dívejte na ní, takhle vypadá šedesátka z opaťáku. Zubatice. Takže to byla taková rychlovka. Co to chytám, jo? Mám takovýhle prut. Penzil Gentle Spin od VFTčka. Naviják Ryobi Arctiku. Šňůru. Tadle šňůra, ani nevím, co to je. Jo, takovýhle navijáček. Ten prut mám poměrně hodně tvrdý. A tvrdý, protože tahám velký nástrahy. Ty nástrahy vám ukážu. Jo, takže takhle si tady vláčím. Já nevím, jestli teďka vidíte tu lajnu po vodě. Takhle nahazuju podle těchto keřů, kde ty štiky visej, odkud ty štiky vyjíždějí po té nástraze. A jednoduše vláčím, občas za to škubnu. Prostě nic složitýho, nechávám tu rybičku až na dno, tu nástrahu spadnout. Takhle kolem keřů to vláčím. Takhle vypadá moje štíčí nástraha. Už je pěkně okousaná. Stingry nedávám. Přijde mně to jako zbytečný. Když to dobře zdoláváte, tak stinger nepotřebujete, ale občas se ta ryba sklepne. No. Koukněte do mý krabičky. Tohle jste viděli teďka. Na to přišla štika, pak žlutá, to je taková klasika, žlutý kopyto, obecně rád tyhle kopyta chytám, pak tady mám takovýhleho twistera a můj strop, prostě co mám nejradši je takovýhle velký svítivej twister. Jinak samozřejmě zkouším různý nástrahy, mám tady sem tam i nějakýho woblera, mám v tom strašný nepořádek, ale jinak tenhle wobler z dekáče taky není špatný. Je to teda plasták, mám tady prostě různý nástrahy, prostě nějak jako se s tím moc nepářu, stejně to je spotřebák, necháváte to ve vodě. Takže to tady mám dneska, mám těch krabiček asi 5 s různýma nástrahama. A většinou si takhle vemu s sebou jednu, do které si vyberu to, co chci zrovna chytat. Jo, mám tady mrtě různých smotaných mepsek dohromady. Tyhle mepsky, ty mám od malička, snad od dětství. Tenhle ten chrchel rotačních třpitek z dob, když jsme chodili s rotačkou na pstruhy, což bylo fajn. No a tak jsem si sebou vzal prostě jenom takhle malou krabičku těch krabiček
mám víc, prostě dokupuju to, mám to i po pytlíkách, mraky, prostě chce to mít zásobu, v té vodě to zůstává, samozřejmě snažím se kupovat spíš to levnější, rozhodně u mě asi moc neuvidíte vláčecí nástrahy od Foxe, protože prostě nemám na to nechávat ve vodě takovýhle drahý věci. Takže něco málo těm nástrahám, co si beru takhle sebou na vláčení. Za mě volím velký gumový nástrahy, velký kopita a velký twistry. Mám na to tvrdý vláčecí prut a házím s tím opravdu daleko. A velký z jednoho prostého důvodu, protože já ultralehkou vláčku nechytám vůbec. Naopak se snažím, abych měl velký těžký nástrahy. Jeden důvod je ten, že chci chytat velký dravce. Takže čau lidi, já mám nahozíno tady u keřů. Už tam mám kačenu hozenou, jako jsme si ukazovali minule ve videu, kde jsem zlehka zmínil soutěž, která probíhá u mě na stránkách na Facebooku ve skupině Rybaření s Kubákem. Takže se tam určitě přihlaste, mrkněte. Soutěžíme o plavačkový prut, který mám z jednoho testování. Je to jednou chytaný prut mnou, takže jsem ho rozbalil, zachytal, zabalil a teď je tady pro vás. Soutěž je založená na tom, že chci, abyste odebírali můj kanál, to je jedno pravidlo. Druhý pravidlo je sdílet video Method Feeder 1. A třetí pravidlo je udělat fotku, na který budete vy s rybou, s kterou se chcete pochlubit. A na A4 na té fotce budete držet papír, na kterém bude napsaný sleduju YouTube kanál Rybaření s Kubákem. A to je asi celý, co po vás chci. Myslím si, že za ten krásný prut, který má hodnotu něco kolem 2000, to stojí. Takže se přihlašte, já budu moc rád. Dneska jsme viděli pěknou štiku, kolem 60 cm. Čekám na další, ta první štika přišla na přívlač, na takovou moji jednu oblíbenou nástrahu. A už mám dírku v podběráku, klasika, ale dobrý, to se prostě stává. Podívejte, jak je dneska, začíná pršet, jdou sem mraky, jde sem bouřka, takže mám jeden prut teďka nahozený na mrtvou rybičku, na candáta a druhý prut mám na živou rybičku. Nakačenu na štiku, tady u těch keřů. Čekám na další štiku, uvidíme, třeba se něco povede a třeba taky ne. Takže díky za sledování, díky za odběry. Pokud se vám tohle video líbilo, bylo sice krátký, dejte odběr a like. Klidně tohle video sdílejte a rozhodně si nenechte ujít tu soutěž, myslím si, že to za to stojí. Takže vás zdraví Kubák, mějte se hezky. A v příštím díle chystám výpravu do Krkonoš. Už mám video postříhaný, připravený, takže brzo uvidíte, kam jezdím na mušku. Uvidíte tuhle krásnou disciplínu a myslím si, že se máte na co těšit. Bude to moc hezký, bude to takovej hodinový film, kde vám ukážu, jak najdete lipana, jak ho chytíte, na co chytám lipany v Podkrkonoší a jak vůbec taková muška vypadá. Takže ještě jednou, díky za sledování, mějte se hezky a zdraví vás Kubák, odběr a like a pěkný zbytek dne.